Jenom pár informací o tom, kde teď jsme, v jaké jsme oblasti, v jaké jsme zóně. Tak jsme teď ve velice silné silové zóně, ve které jste pracovali už včera a předevčírem. To je všechno jedna zóna, Pirin. Teď jsme pouze z druhé strany toho pohoří. A ta oblast, kde jsme včera pracovali a předevčírem, tak té se říká Julen a je to oblast, kam právě posílala Vanga svoje žáky, aby tam se učili vlastně rozvíjet mimosmyslové schopnosti. A tady ta oblast je velice zajímavá z mnoha důvodů. Je tu velice silná energetická zóna, jsou tu stovky ohnisek zde v té zóně Pirin a teď jsme zase v jednom z těch ohnisek, přímo zde v Melniku je zase další z těch ohnisek. No, já jsem tady měl možnost být vícekrát vlastně v dětství, v raném mládí a měl jsem možnost také zde vlastně nějak komunikovat s tou jasnovidnou ženou, s tou Vangelí Gušterovou, které se říkalo Vanga. Ona žila tady nedaleko v takové vesnici Petrič, kousíček odtud, a právě považovala zde vlastně tu oblast Melniku za vůbec nejsilnější z těch center, ale nahoře právě, kde jsou ta jezera, tak tam je další specifické ohnisko, specifická zóna. Je zajímavé, kolik tady pracovalo v minulosti lidí a kolika lidem se podařilo rozvinout silně schopnosti. Úplně ta nejstarší vlastně nějaká práce s rozvojem schopností, tak tu lze vlastně vystopovat až do doby starého Egypta, kdy tady působili právě na tomto území, procházeli určitými stupni adepti, kteří pak vlastně rozvíjeli své schopnosti, často se stávali v Egyptě velice významnými lidmi, veleknězi a různými lidmi. Zdá se to jakoby kousek dál, ale ve skutečnosti ten starý Egypt ovládal obrovský kus Evropy i Asie a běžně například, navíc ten Egypt existoval, ta civilizace existovala velice dlouho. Takže v těch posledních letech, když už potom to degenerovalo a pak vlastně byl Egypt obsazen Římany, tak se to těžko dá srovnat s tím rozmachem ještě před ještě Alexandrem Makedonským, vlastně, který z Egypta pak udělal pouze jednu z těch svých takzvaných Alexandrií. Jo? Tak ještě řekněme před tím Alexandrem Makedonským, tak ten starý Egypt, ta civilizace opravdu ještě pořád byla na vrcholu. A dalo by se říci, jo, i když se sestupovalo to stále níž a níž kvůli tomu, že stále méně a méně lidí bylo ochotno se rozvíjet a rozvíjet svá energetická centra. Celý starý Egypt stál na centru, nad kořenem nosu, v podstatě se můžeme takhle říci, jo, na rozvoji především toho centra nad kořenem nosu a uprostřed lebky a v oblasti fontanely. Na tom ta civilizace stála. A vlastně bohužel byla stále víc a víc hierarchická, protože stále méně lidí bylo schopno mimosmyslově vnímat a to civilizacím příliš tohleto jakoby nemůže dlouho vydržet, nesvědčí jim to, ta hierarchičnost, takže vlastně později už to hodně degradovalo. Ale řekněme, že před tím Alexandrem Makedonským teda tohle to bylo jedno z území, kde byly velice silné aktivity Egypťanů. Je třeba si uvědomit, že jenom na lov třeba jezdili na území dnešního Turecka lovit ještě takzvané, poslední mamuty, že, malé takzvané srstnaté slony, že jo, bohužel tam vybili ti faraoni právě na území Malé Asie. Sem je to skok, sem je to kousíček z Turecka, že, a Řecko bylo jejich, že to bylo jejich území a
to je opravdu kousek. Takže tady si našli tuhletu zónu, to jižní Bulharsko, jako silnou energetickou zónu, dokonce zde, já si vzpomínám, když právě dle instrukcí té Vangy, ještě s některými jejími jinými žáky jsme se tady pohybovali v těch silových zónách a nacházeli ta ohniska, tak třeba v určitou dobu na určitých skalních stěnách hladkých, právě třeba nahoře, tak se jakoby objevovaly určité výjevy, kde bylo možné právě vidět výjevy z té doby, řekněme, toho starého Egypta, protože ti lidé tam něco nakódovali, což není tak těžké. Vytvořili energeticko-informační pole v určitých místech, byly tam opěrné body i vysoko na Pirinu, určité opěrné body a takové jakoby energetické značky pro zasvěcené, které třeba během určitých konstelací planetárních a během určitých třeba fází měsíce se občas jakoby rozsvítí, jako kino, jo? Jako prostě, když spustíte nějaký film. Takže je to území velmi zajímavé. Pak tady pracovali bogomilci ještě v nedávné době, což zase byli lidé, kteří nesmírně rozvinuli své schopnosti. Řada z nich teda masově, to byl jeden z masových vlastně takových, dá se říct, jedno z masových hnutí v Evropě. Byli úspěšnější než třeba Kataři a bylo to hnutí vlastně na bázi křesťanství. Byli to v podstatě ti bogomilci byli v podstatě gnostici, takzvaní gnostici, a oni se považovali za přímé žáky Krista a skutečných jako Kristových žáků a žili v oblasti, první ty oblasti byly vlastně v oblasti současné Sýrie a odtud potom Sýrie, Arménie, tady ta oblast. A odtud právě se dostali sem, kde ovšem jakoby mnohem více rozvinuli, daleko víc a vytvořili vlastní jakousi kulturu a pak v podstatě, můžeme říci, ovládli celý Balkánský poloostrov. A vlastně právě oni posílali své emisary do různých míst a díky nim v podstatě pak vzniklo hnutí těch Katarů, které, což nebylo jenom teda nebyla Francie, to byla tehdy celá Francie v podstatě, ale byli i ve Španělsku, byli v Německu, byli dokonce i v Anglii, samozřejmě v Itálii současné, takže bylo to taky vlastně získali velkou část Evropy zcela nenásilným způsobem, je třeba říct. Jo? I ty bogomilci získali celý ten Balkán naprosto nenásilným způsobem, prostě protože lidem se líbil ten jejich styl života, rozvoj schopností. A to byla společnost, ti bogomilci, naprosto demokratická, totálně demokratická. Oni odmítali službu jakýmkoliv jakoby pánům, jakékoliv vrchnosti, jakýmkoliv feudálům nebo prostě jakýmkoliv lidem, kteří prostě nepracují a snaží se zotročovat jiné. A samozřejmě naprosto odmítali náboženství. A zůstali tady strašně dlouho, i přes teda obrovský teror, kdy ve středověku se snažili zlikvidovat, tak už od nějakého, asi tak od takového, největší ten rozkvět to bylo tak asi od takového 6. století do 12. To je hrozně dlouhá doba, ale i popak ještě stále, i když teda byli plošně hubeni různými srbskými potentáty právě, protože to vyžadovala církev, jak katolická, tak pravoslavná. Tyto mírumilovné organizace se snažily teda vyhubit ty lidi, takže hubili děti, ženy, prostě všechny plošně, jenom protože ti lidé byli jako hodní, jako že nikomu neubližovali, že oni byli nesmírně ekonomicky úspěšní, protože rozvíjeli všechna ta energetická centra, velice dobře věděli, co to je, ta energetická centra, tak v podstatě podle těch záznamů třeba Origenes, to byl člověk, který vlastně zaznamenal skutečně to, co mu sdělovali ti
přímí Kristovi žáci a ten tvrdil, že vlastně Kristovo učení, jeho naprostý základ byl princip reinkarnace. Že tohle to vlastně byl základ Kristova učení, že to bylo jeho jádro, že to byl princip reinkarnace. Že to bylo 99% toho vlastně, co ten Kristus vysvětloval a co učil, byl princip reinkarnace, jak to funguje. Kolem toho se to celé točilo. Všechno ostatní byly jen bezvýznamné takové drobky, které prostě byly tak zcela na okraji. A vlastně ti gnostici to byli přímo pokračovatelé. Fakticky oni používali ty techniky na rozvoj právě těch schopností. A de facto oni teda díky tomu, že byli teda ekonomicky velice úspěšní, tak byli samostatní, nemuseli nikomu také sloužit, byli hodně silně si rozvíjeli léčitelské schopnosti. Oni sami vlastně, oni neměli žádné jakoby šéfy, měli pouze takové koordinátory, tak to vlastně všichni měli jakoby titul lékaře, jo? Přímo jako lékař a jméno. A oni všichni se teda naučili opravdu léčit takovým způsobem, můžeme říci, i jako na dnešní dobu zázračným a v podstatě plnili tuto koordinační funkci a léčili. Kromě toho samozřejmě měli spoustu dalších svých lékařů. Takže to jejich umění lékařské bylo na strašně vysoké úrovni. A bohužel trošku stejně jako ti kataři měli tu vlastnost, že nepovažovali za významné fyzické tělo, protože prostě byli schopni ho opouštět, takže se nebáli smrti, což samozřejmě bylo dobré, ale na druhou stranu jim nevadilo to, když je třeba masově likvidovali. Prostě spíš se těšili na to, že opustí tento svět, tuto planetu. Jinak měli obrovský přehled, třeba co se týče mimozemských civilizací, popisovali je. Gnostici už někdy v těch textech století, 2 století po Kristu popisovali běžně třeba ty malé šedivé mimozemšťany, jejich roli, to, co tady tropí, co tady dělají a tak dále. A oni v podstatě považovali Zemi za takové vězení, za prostor, kde jako skutečně nemá smysl se nacházet. Takže v tomto směru sice pečovali o tělo, dokázali těla léčit perfektním způsobem, ale jakoby neměli v sobě ten náboj toho, že by měli na této planetě nějakým způsobem vlastně setrvat, jo? Nějak tady tu planetu koordinovat nebo prostě určovat její evoluci takže už v tom, že ten záměr v nich nebyl, v Katarech už vůbec ne, ti vyloženě se těšili na odchod z těla a v podstatě se nechali povraždit bez odporu, tak vlastně u těch bogomilců to bylo něco trochu podobného. Nicméně i s tímto přístupem tady fungovali strašně dlouho, i teda v době, kdy už potom pořádali na ně vyloženě vyhlazovací teda hony, od řekněme toho 12. století stále častěji. Hlavně teda ti Srbové je likvidovali, hubili, právě protože jim za to platila církev, platila těm srbským těm králům právě platila za to církev, kolik těch bogomilců vyhubí. Ať už ta pravoslavná nebo katolická, a hlavně ta pravoslavná. No a potom teda a pak sem přišli muslimové, jo, kteří obsadili celý vlastně balkánský polostrov, velkou část. No a tam potom už teda ti bogomilci skutečně museli přejít do naprosté ilegality a už to byly jen takové ostrůvky. Někdy také na oko přijali islám, stali se z nich tady v Bulharsku třeba takzvaní pomaci, to znamená vlastně Slované, kteří přijali islám. A
pouze na oko, podobně jako na těch jiných územích dobytých islámem, kde předtím byl buddhismus nebo zoroastrismus nebo křesťanství, to původní vlastně toto, to jakoby přímé, co opravdu vycházelo z učení Krista, z toho inkarnačního učení, tak vlastně taky přijali na oko islám a pak se z nich stávali takzvaní sufiové, že? Takže tady to bylo něco podobného a ti poslední bogomilci tady ještě žili v 19. století, jo, což je vlastně prostě před chvílí. A někde teda už si je potom, protože to byli takzvaně zázrační lidé, tak si je jakoby přivlastňovala potom jako své takové zázračné lidi pravoslavná církev, že žádné své neměla, tak si přivlastňovala ty bogomilce. Takže třeba svätý Ilja tady nedaleko, kam také půjdeme, to byl jeden z posledních bogomilců, který vlastně tady pracoval kousek od Melniku v jednom místě, kde je vytvořeno silné energeticko-informační pole tou prací, tak to byl bogomilec. A to byli takový vlastně křesťanští jogíni, můžeme je takhle pojmenovávat. Takže jejich znalosti byly veliké, vycházely prostě vlastně z té filozofie toho Krista. A kdo to byl Kristus? To byl vlastně jeho filozofie byla v podstatě nebyla až tak jakoby originální nebo speciální, ale vlastně on byl členem zase taky hnutí určitého, které tehdy existovalo v oblasti Středomoří a především teda v oblasti tehdejší Judeje, ale nejen tam, zdaleka nejen tam, ale hlavně teda v oblasti Judeje. A tehdy teda vlastně, že jo, římské říše, že jsou na území římské říše. A vlastně to byli lidé, kteří si říkali esejci, nebo esejští. A tito lidé vlastně zase byli jakoby ochránci nějakého původního starobylého vědění, velice starého vědění, které ty své kořeny mělo hluboko ve filozofii starořecké a i vlastně indické a egyptské. V podstatě to byl takový extrakt toho jádra těchto filozofií, se dá říct, ale zdá se, že ze všeho nejvíc asi bychom to, ti esejci, když zkoumáte tu jejich filozofii, tak ze všeho nejvíc vlastně nám připomíná buddhismus a ty základní principy buddhismu. A takže tato, jakoby, možná, že bychom mohli říci, že ti esejci byla v podstatě taková odnož buddhismu s určitými středomořskými specifiky. A rozhodně teda to byli lidé, kteří po staletí si předávali úžasné vědomosti. Bohužel na území té Judeje díky různým faktorům, řadě faktorů, tak vlastně především v té židovské populaci, tak se tam ujaly určité ideologie dogmatické, velmi dogmatické. Tehdy tam se rvaly o moc vlastně dva ideologické směry. Mohli bychom je přirovnat, ono se to dost podobalo systému stran politických, třeba dnešnímu, a to byli takzvaní saduceové a takzvaní farizeové, což byly normální takové, mohli bychom říct si, politické subjekty tehdejší, něco jako dnešní politické strany. Bylo to velmi, velmi podobné. A oba tyto směry byly velmi dogmatické a velmi nesnášenlivé, jak navzájem, tak i společně teda vnímali právě ty esejce jako úhlavní nepřátelé a denně se modlili o to, aby byli zničeni a trpěli a onemocněli a tak dále. Asi ti farizeové se modlili
asi 12krát denně o to, jako aby byli esejci vyhubeni a zničeni a tak, takže byli opravdu zajímaví lidé, že takhle věnovali tolik pozornosti vlastně nenávisti. A no a vlastně bohužel právě ti saduceové, to byli prostě materialisti, to byli dnešními termíny bychom mohli říct, to byli vulgární materialisti. A ti farizeové to byli lidé, kteří vlastně jedni z prvních vytvořili model takzvaného boha, což je velice svérázná samozřejmě filozofie, nějaké bytosti nadpřirozené, která prostě nějak určuje věci, trestá a tak dále, a která je nacionální bytostí, je jakoby spojena s nějakým národem, je spojena vlastně s nějakým konkrétním, nějakým etnikem a vlastně k jiným etnikům je nepřátelská. Takže byl to vlastně takový, my bychom dneska řekli, spirituálně nacistický koncept. Velice zajímavý v podstatě, protože do jisté míry to etnikum mu pomáhal vyhrávat různé bitvy čistě na psychologické bázi, že má za sebou tohoto jakoby tu bytost prostě mocnou, která vlastně ty jiné národy považuje za méněcenné, za podlidi a tak dále, a ty Židy za vyvolenou rasu, která má ovládnout celý svět. Takže ten koncept byl zajímavý. V podstatě byla to psychologická zbraň, se dá říct, silná psychologická zbraň. A má se za to, že ti farizeové, že vlastně, kteří se opírali o takzvanou Tóru, o to, čemu dneska říkáme Talmud a tyto věci, že vlastně se naučili určité věci právě od Egypťanů, možná i Babylonianů, ale hlavně Egypťanů, a vlastně si vytvořili jakoby umělého ducha, což se tehdy běžně dělalo, takže si vytvořili toho svého Jahve v podstatě, převzali od Egypťanů, teda toho Jahve nebo Jehovu, to byl egyptský bůh, a že teda si vytvořili, i když ono to je zároveň mantra, jo, to Java, to píše JHVH, práce s břichem, se středem břicha, ale že právě na úrovni toho centra v břiše, že nějakým způsobem nějací jejich černí mágové, bychom řekli, si vytvořili tuto bojovou entitu umělou, jakéhosi robota, astrálního robota, nízkoastrálního, toho biblického Jehovu, což je vlastně jakýsi astrální robot, který je určený k likvidaci jako podřadných národů nebo k jejich zotročování. A v podstatě v určitých rudimentech možná ta entita funguje dodnes na nějakých velice nízkokmitočtových hladinách. Takže v této velice těžké situaci, kdy tam vlastně teda bojovali na jednu stranu o moc nějací černí mágové, kteří teda se opírali o nějakou uměle vytvořenou astrální entitu, a na druhou stranu čistě vulgární materialisti, nějací saduceové, kteří teda byli lepší, samozřejmě bychom mohli říci, než ti farizeové, ale přesto to byli taky nesnášenliví lidé, a kteří v podstatě jakoby stagnovali a jiné vedli ke stagnaci, tak tam byli ti esejci, kteří ještě furt mohli fungovat v podstatě legálně. Byla to jako třetí politická strana v té Judeji. A hlavně Římani se jim snažili pomoct neoficiálně různými způsoby, protože ti Římani byli inteligentní lidé. A vlastně dogmatismus se štítili, toho židovského dogmatismu se vyloženě štítili, nechápali ho, že někdo může být tak primitivní a tak vlastně jakoby zvrácený nebo agresivní, takže oni podporovali neoficiálně ty esejce. A oni mohli teda veřejně nějak fungovat, především v době teda římské nadvlády, což v podstatě byla doba rozkvětu pro tu Judeu ve skutečnosti, protože tam byl zajištěn jakýsi pluralismus politický díky té nadvládě Římanů. A bohužel teda
Později ti Esejci v podstatě byli úplně rozprášeni, jakoby zanikli, zmizeli, ale v podstatě ne úplně, protože právě skrze to učení nebo prostě toho Krista, že, tu jeho filozofii, tak vlastně dál fungovali v trochu pozměněné podobě jako takzvaní gnostici. A odtud teda se dostala řada technik sem, a tady se rozvíjely. To červené víno v podstatě budeme nabíjet taky z toho důvodu, že to je stará gnostická technika. Později byla zneužita třeba právě některými těmi mainstreamovými proudy takzvaného křesťanství v Evropě. Třeba dneska, když zajdete si do nějakého katolického chrámu, tak tam vlastně se dělají rituály, magické rituály, během kterých se používá také, kde se nabíjí červené víno, ale jako nabíjí se samozřejmě naprosto jinou informací a energií, než jak s tím pracovali třeba ti gnostici. Takže třeba ten Kristův rituál, to nabíjení toho vína, tak to byl naprosto běžný teda esejský rituál, to není nějaký jeho vynález, to byl, který se používal staletí před ním zcela běžně. No a což je jako široce známo tyto věci, jo, že to jsou, takže vlastně taky použijeme to nabíjení, protože to je zajímavá metoda, zábavná, zajímavá metoda, kdy vlastně nabíjíte nějakou substanci. Běžně evropští mágové používali nabíjení takto červeného vína, říkali mu fluidický kondenzátor, tomu červenému vínu, a nabíjeli ho různými energiemi. Všechno můžete zneužít, všechno můžete použít k dobrému, každou techniku, každou technologii, takže bohužel třeba ta katolická církev vlastně z mého pohledu teda zneužívá tuto starobylou techniku. A nejen ona, jo, to nabíjení toho červeného vína, to je prostě technika, která se používá dodnes vlastně v tom mainstreamovém křesťanství. Takže záleží na tom, čím to červené víno nabíjíte. Můžete ho nabíjet informací a energií z velmi vysokého zdroje nebo z nějakého takzvaného egregoru, tedy z nějakého druhotného zdroje, který funguje na nějakých nižších astrálních hladinách, jako jsou třeba různé náboženské egregory. Nejen každé náboženství, naprosto každá lidská skupina, která se shodne na stejné symbolice, na společné symbolice, na základních společných myšlenkách, si vytváří své poměrně silné energeticko-informační pole. Naprosto každá. A to informační pole funguje, má svoje vlastní vědomí a vlastně je jistou oporou pro tu skupinu, může jí pomáhat, ale zase si samozřejmě něco bere a je otázka, nakolik je to výhodné. Čím výš je to informační pole, tím lépe. Čím výš se jakoby nachází vibračně k mitočtově vyšší hladině té jakési jemné energie. A je možné samozřejmě se napojovat i na velice vysoké zdroje, na velmi vysoké zdroje a přímo vést tu energii do toho červeného vína. Samozřejmě, že lze nabíjet i obyčejnou vodu, ale to červené víno má své vlastnosti zvláštní. Je to dáno tím, že ta vinná réva má velmi hluboké kořeny a má vlastně ty kořeny takové jako zvláštní, má takové vlásky zvláštní, velice tenoučké, které vyrůstají z těch hlavních kořenů, a tyto vlásky jsou schopné zachycovat monoatomární zlato, takže a ta rostlina ho v sobě je schopná koncentrovat ve velmi vysoké koncentraci a v této podobě, pokud se vlastně v nápoji je toto monoatomární zlato, tak má možnost pomáhat té vodě tak řádově 1000krát rychleji a lépe zachycovat jakoukoliv informaci a energii, což je strašně moc. A proto se vždy používal, už ve starém Egyptě se používaly tyto techniky. Jo? Takže už tímto způsobem je možné vlastně teda daleko lépe nabíjet tu vodu, ano, když v ní jsou určité další látky.
A z nějakého důvodu to funguje právě u toho červeného vína a musí být velmi kvalitní. Čím je kvalitnější, tím lépe. A tady v té oblasti teda je super kvalitní červené víno. Možná víte, že třeba anglická královská rodina pije jakoby víno pouze odtud z Melniku, že na všechny slavnosti právě takové té evropské aristokracie, bohužel stále ještě přežívající, takže že je dováženo víno pouze odtud z Melniku. Jo? Nevím, jaký to má význam, vůbec bych se nedivil, kdyby v tom byla nějaká čertovina, nějaká lumpárna, že se nabíjí právě, protože tito lidé ví, že prostě toto víno se dá speciálně nabíjet a vůbec bych se nedivil, kdyby prostě, že ta evropská aristokracie má velmi temné kořeny a ty dnešní takové ty kluby takových těch pseudoelitářských, prostě takové ty hry na různé ty tajné organizace a tak to prostě má temné kořeny, temné záměry především. A těžko říci, možná, že jim jenom to víno chutná, ale každopádně to víno odtud má speciální vlastnosti a je doslova magické. Takže jenom když stačí u sklenice tohoto vína melnického vyslovit slovo a to slovo prostě už je v tom vínu jako informace, už je prostě nabité tím slovem. Takže když prostě, teď to je teda hodně taková hrůzná věc, co řeknu, a třeba když si dáte před sebe sklenici toho vína a řeknete třeba zemři a myslíte na nějakého člověka a pak mu to dáte vypít, tak je vysoká pravděpodobnost, že se mu něco špatného stane. Nebo když řeknete třeba jsi zcela zdravý, kypíš zdravím, jsi plný světla, zdraví, a pak to dáte někomu vypít, tak ten člověk se možná třeba vylečí ze závažné choroby. Prostě se ví se a určité kruhy to ví velice dobře, ať už teda řekněme kruhy pozitivní, kruhy určitých léčitelů, jo, ale i jiné kruhy prostě lidí třeba, kteří si hrají na určitou nadřazenou elitu, tak ví, že ty vlastnosti toho melnického vína jsou velmi, velmi specifické a zvláštní, což je dáno zřejmě tou lokalitou, tím polem tady, to, kde vlastně vyrůstá, a nějakými dalšími, možná ještě neznámými faktory. Je to dáno geologií, ta geologie je tu velice zvláštní, stačí se podívat kolem sebe, jak je zvláštní, jsou tu skalní útvary všude a geologie tady toho prostoru je opravdu velice pozoruhodná, zvláštní. Ta morfologie té krajiny je podivná. A tady jako ta energie je vyloženě nesmírně silná. Řada lidí si zde i spontánně rozvinula schopnosti, například ta Vangelia Gušterova, kterou jsem měl možnost teda poznat, a poměrně jako důvěrně, dá se říct, v jistém smyslu, jo, jí poznat, protože vlastně rozeznala určité dispozice u mě, takže si mi věnovala poměrně do svého času, mohu říct si, na to, kolik měla teda jako tady zájemců o léčení, tady se stály dlouhé fronty, lidé tady několik dní třeba přespávali venku před jejím domem a navíc měla poměrně náročný život v tom směru, že především jakoby už na sklonku jeho života jí stále obtěžovaly tajné služby a především Rusové, kteří neustále za ní jezdili a prostě neustále oni odvezli dokonce i do Moskvy, v podstatě unesli a pořád po ní chtěli nějaké informace, nějakou práci, jo, běžně prostě. Já sám jsem byl u toho, když tam prostě vrazili tihleti parchanti z KGB a chtěli po ní z armády, že ruské. Ona sama to nám pak říkala, že chtěli prostě stovky ponorek prostě určovat, lokalizovat, kde jsou, jako americké a britské ponorky, francouzské. A tak ona se tak jako prostě s nimi v podstatě hrála, tak jim třeba vyprávěla, říkala jim jména těch námořníků jednotlivých, jejich osudy a tak.
ona byla schopná nejen tu ponorku přesně lokalizovat, ale byla schopná zjistit přesně, kdo na ní je, jací lidé, jak se jmenují, kdy se narodili, jejich další život, jak bude probíhat, jo, jejich nemoci, jestli kapitán má nemocný žlučník nebo ne, prostě. Takže jejich schopnosti byly velmi silně rozvinuté a bohužel ty tajné služby ji hodně obtěžovaly. A pak jí pomáhal Todor Živkov, tehdejší bulharský tady politický vládce. Jehož dcera u ní se učila, protože měla taky výrazné senzitivní schopnosti. Sám jsem ji teda měl možnost poznat. A tak ten potom ji začal chránit i před těmi Rusy, takže měla pak už více klidu. A bulharská vláda, jinak i když komunistická, ta bulharská vláda se k ní chovala velice dobře a v podstatě spíš jako ji ochraňovala. No a bohužel stalo se to, že právě ta dcera toho Todora Živkova, která naivně jí prostě Vanga umožnila kontakt s jednou mimozemskou civilizací, která tady v té oblasti prostě je tady jedna z bran časoprostorových, je tu více těch bran, ale je tu prostě několik bran, přímo tady v Melniku jedna z nich a potom ještě několik dalších v prostoru Pirinu a i v severním tady Řecku, kousek odtud v pohoří Slavianka. Tak je tu několik bran, kde prostě vlastně přes které se projevuje několik mimozemských civilizací, ale jedna z nich, která se říká Vamfim, tak prostě je to spíš jsou to bytosti z paralelního vesmíru, my bychom řekli, jo, ale tak právě umožnila té dceři toho Živkova s nimi několik přímých kontaktů a ona se rozhodla to jakoby sdělit lidstvu, zveřejnit to a chtěla vlastně vystoupit v OSN, ale bohužel teda, než se jí to povedlo, tak ji zavraždili právě, jak to říci, služby amerického vojensko-průmyslového komplexu. Tak ji prostě zlikvidovali velmi nepěkným způsobem. Byla to mladá žena, tak velice nadaná. Bylo by úžasné, kdyby třeba tehdy pak po těch změnách, v tom roce 89, 90, když se odehrávaly ty změny zde a ty komunistické režimy vlastně se zhroutily, kdyby třeba v nějaké formě zde mohla v Bulharsku pak působit v nějaké vůdčí politické roli, tak by to určitě pro tuto zemi bylo velice dobré. Nicméně byla zlikvidována právě kvůli tomu. A Vanga ji varovala samozřejmě, že na to lidstvo ještě není zralé a pořád ještě tyto antagonistické formace, které vlastně slouží jiným mimozemšťanům. Jo? Právě oni berou tu sílu z toho částečně, z toho, že právě tyto antagonistické formace, ta takzvaná stínová vláda, ve skutečnosti těch struktur je více. Není to jen ten americký, ten stínový vojensko-průmyslový komplex, jsou to i jiné. Jsou takové zákeřné struktury, které skutečně bohužel existují, jako nemá smysl si namlouvat, že ne, tak berou hodně svoji sílu právě ze služby jiným mimozemšťanům, jiným typům, právě takovým skupinám, které se snaží, aby země stagnovala, aby se vrátila zase do stavu primitivity, aby nějaké totality a aby vlastně prostě lidé byli stále zdrojem levné energie, aby prostě bylo možné s lidstvem další stovky let manipulovat. Prostě aby se lidstvo nemohlo vyvíjet, aby nemohlo nějakým způsobem uskutečnit nějaký větší evoluční skok dopředu a aby zůstalo stále v tomto stavu. A právě o tyto mimozemské skupiny vlastně se vždycky opíraly v historii takové neblahé organizace a neblahé prostě nějaké tady
prostě struktury. No. Takže dnes je to stejné jako ve středověku, no, ve starověku. Takže vlastně ji zlikvidovali a v podstatě teda bohužel nějak ti žáci pak už nějak, no po smrti té Wangy už nějak moc nefungovali dále nějak, že by nějak koordinovaně. Ale každopádně měla svoji skupinu žáků, ona sama prožila teda velice těžký život, ale co chci říci, ona vlastně si rozvinula své schopnosti samozřejmě na bázi svých minulých životů, to je jasné, že tam museli být už v těch minulých životech, musela mít velmi rozvinuté schopnosti, ale ona byla také v minulém životě bogomilkou, kterou si přivlastnila pravoslavná církev, takzvaná svatá Petka, a se jmenovala. A pak se inkarnovala teda jako Wanga, a takže to byl jeden z faktorů samozřejmě, že už měla ta centra rozvinutá z minulého života, z dalších předtím minulých životů, ale také tím, že žila zde v silové zóně, a bohužel teda ty schopnosti byly jakoby nastartovány takovou velice neblahou událostí, že byla vlastně v dětství přepadena a znásilněna, že jako dítě, a ti násilníci jí zlikvidovali oči, jo, prostě, aby je nemohla poznat. Takže sice ona jako o tom nikdy nemluvila, protože neměla ráda jako násilí, ale prostě tomu užšímu kruhu tady ty věci sdělovala a existuje taková legenda, jako že ji oslepil nějaký vítr, není to vůbec pravda, bohužel stalo se to daleko brutálnějším způsobem, byli to lidé, nedaleko tady odtud se to stalo a vlastně ona jako slepá byla nucena ty schopnosti si rozvinout o to rychleji. A právě ten stav slepoty paradoxně umožnil teda začít vidět teda astrálně takovým způsobem, že to předčilo jako opravdu v tomto směru schopnosti většiny senzibilů na této planetě, jasnovidců. A díky této zóně, kterou ona považovala za naprosto výjimečnou, a tady právě v Melniku, tady v jednom z těch údolí kousíček odtud vlastně, když tady vyjdete, tak do toho údolí, tady hned vedle hotelu vejdete, tak tam měla své místo, kde od dětství vlastně, od mládí teda raného, od mládí až do doby teda pokročilého věku před svojí smrtí, tak vždycky se tam nechala sem přivést do Melniku a tam prostě ona byla schopná se pohybovat, ona velice dobře vnímala energie kolem sebe a v podstatě viděla svým způsobem. Takže tam to bylo jí oblíbené takové meditační místo a také místo, kde teda se konzultovala s těmi Vanfimany, tady s tou civilizací Vanfim. A ty bytosti, já jsem se taky měl možnost s nimi mnohokrát kontaktovat, především tady v té zóně, a prostě působí humanoidně jako takové bytosti ze světla, často se lesknou jako tak stříbřitě lesknou. Normálně muži, ženy s velice takovými jemnými vlasy, až takový jako takové pápěří bílé, třpitící se. Velice pěkné bytosti z nějakého prostě paralelního vesmíru. Těžko říct, proč zrovna tady se takto mohou projevovat, ale takže ty s ní prostě komunikovali, ona se s nimi neustále konzultovala, byla schopna dávat lidem přesné recepty, které byly to hlavně byliny, teda byliny zase rostoucí v této zóně, kde je spousta léčivých bylin, kde je obrovská biodiverzita, a dávala teda lidem tyto receptury a oni se pak velice rychle vyléčili. Některé byliny sbírala i sama, a takže byla to hlavně fytoterapie a nesmírně přesná fytoterapie. A v některých případech používala teda energetickou léčbu a byla schopná vidět v podstatě přesně potenciální budoucnost lidí, tu nejpravděpodobnější budoucnost. Mě třeba také upozornila na některé věci, které se mi zdály naprosto nepravděpodobné až absurdní a které se skutečně pak v mém životě odehrály. Ale především viděla samozřejmě i minulost, minulé životy, velice přesně viděla minulé životy lidí. A
Její schopnosti teda byly opravdu obrovské, samozřejmě běžně opouštěla tělo vědomě, podnikala výpravy do otevřeného kosmu, hlavně právě s těmi Vamfimany, kteří hodně pomáhali. S velikou pravděpodobností ona sama byla tou bytostí z této civilizace, která kdysi na tuto planetu přišla a vstoupila tady z nějakého důvodu do inkarnačního řetězce, buď to záměrně, nebo došlo k nějaké chybě. Ona tomu užšímu kruhu některé věci sdělovala, že kdysi právě jako sama, jako Vamfiman, nebo Vamfimanka, že vlastně se pokoušeli materializovat v tomto prostoru a že došlo k havárii nějakého letajícího stroje zde někde v tom prostoru Řecka nebo Bulharska před x staletími a že vlastně nějakým nedopatřením nebo z nějakého důvodu vstoupila do lidského inkarnačního řetězce, což může být na nějaké úrovni nedopatření, na nějaké úrovni se to může zdát být chybou, ale zase na nějaké vyšší úrovni zase to mohl být trik nějaké mnohem pokročilejší civilizace, která se s těmi hraje jak s námi, tak s těmi Vamfimany v tom směru, že vlastně měla obohatit svoji energii a informací toto lidstvo a stát se na nějakou dobu jeho součástí. Takže prostě je možné, že tak toto funguje. Jinak v současné době je inkarnovaná ve Francii, už zase jako žije tady, má zase tělo dětské, nevím, 10-12 let asi, tak možná se zase projeví v tomto životě, možná ne. Možná to bude oddychová inkarnace a možná to bude inkarnace, kde zase teda bude nějak veřejně pracovat, protože i jako ta svatá Petka takzvaná, kterou si přivlastnili tady ti právě tady ti lumpové, ta církev pravoslavná, tak prostě může skutečnost taky byla velice činná veřejně jako léčitelka, velice silně veřejně činná jako bogomilka, jako jedna z posledních bogomilek. Jo? Takže někdy v 19. století, myslím, na začátku 19. století, možná takhle nějak prostě. Takže je možné, že prostě preferuje tyto ženské inkarnace z nějakého důvodu mě neznámého a ve kterých se takto projevuje vlastně jako léčitel, senzibil takzvaný, tak snad to nebude mít teď tak dramatické, aby byla oslepena v dětství. Jo. Je fakt, že to oslepení strašně pomohlo v rozvoji těch schopností. Na druhou stranu je to velice smutné, že něco takového jakoby vůbec je v úvozovkách nutné k rozvoji těch schopností na této planetě. I když samozřejmě těch příkladů je celá řada, že slepí lidé ty senzitivní schopnosti mají rozvinuté, někteří jako fantasticky, naprosto neuvěřitelně. Každopádně prostě vybrala si takový život a ona sama nikdy neměla za zlé těm lidem, kteří oslepili, že jí teda oslepili. Ona žila poměrně život, kromě toho, že teda byla takto neuvěřitelně jasnovidná v takovémto vysokém stupni, tak ona vlastně žila život poměrně jakoby ne tak omezený tou slepotou, jo? Ona prostě měla jako partnery několik partnerů velice jako skvělých mužů, kteří jako se kterými normálně fungovala ve vztahu, ale právě prostě do jisté míry samozřejmě ta slepota fyzická člověka omezuje, i když je jasnovidný, ale i když prostě jasnovidný je schopný opouštět tělo. Takže ten život byl velice těžký, náročný, ale svým způsobem také i krásný, protože pomohla obrovskému množství lidí, tisícům lidí, zachránila život a nesmírně jim pomohla. Tak v takové jsme tady zóně, asi tak, abych to jenom přiblížil trochu, protože stojí za to vůbec, abyste věděli, proč vůbec jste sem přiletěli, z jakého důvodu. Ta zóna je veliká, ta zóna pokračuje. Ona v podstatě zasahá až do Rily, tam, kde jsme byli v Bansku, tak to je vlastně údolí mezi Rylou, a Pyrinem.
Na jedné straně je Rila, na druhé je Pirin. Ta zóna je obrovská, ona v té Rile už slábne, jakoby, ale na tom Pirinu to je velice silné, nesmírně silné. Já jsem právě chtěl, abyste pracovali ty 2 dny u těch jezer. Tam těch jezer jsou tam samozřejmě desítky, jo, a celá ta zóna kumuluje tu energii, abyste tam začali, abyste tu energii do sebe co nejvíc dostali. Takže jsem chtěl, abyste tam hlavně dělali to nabíjení, což jste dělali, což je skvělé. A to je tam nejdůležitější, to je tam naprosto nejdůležitější. A takže tam opravdu jako je skvělé začít, takže vy teď máte skvělý rozjezd. Navíc tam pomáhal taky Sergio v tomto rozjezdu, takže je možné, já jsem vás tam samozřejmě sledoval velmi bedlivě, i když jsem nebyl až tak moc vidět, ale velice bedlivě jste byli sledováni, co ve vás probíhá, takže myslím si, že teď vás jakoby mám nějak zhruba zmapované každého, co komu doporučovat individuálně, jaké meditace, až tady budeme vycházet do terénu. A ta zóna pokračuje dál, ta zóna pokračuje do Řecka. Jo, ta zóna pokračuje dál, to je dlouhá zóna s řadou ohnisek a ta zóna pokračuje dál na pohoří Slavianka, což je už na hranicích s Řeckem, kam vyjedeme. Jenom abychom tam vyjeli, lehli si a meditovali. Jo, to prostě za to stojí. A tam nemusíte dělat už nějaké moc takové krkolomné výstupy, nebojte se. To už máte víceméně za sebou, jo, tady ten tělocvik, skákání po těch kamenech. Tady už je to mírnější, ta morfologie té krajiny. A pak budeme pokračovat dál a dojedeme na řecké pobřeží, na v podstatě malý ostrov, takový ostrov u toho řeckého pobřeží na Thasos a tam potom je další silné ohnisko. Celkově tady ta oblast v tom Řecku, na tom pobřeží, tak je velice silná. Je to další ohnisko té samé zóny. Jo? Ta zóna je obrovská. Je to ta samá zóna. To pořád pokračuje. A tam tu práci zakončíme. A tam je několik silných ohnisek. Jedno bohužel je zneužívané právě tou pravoslavnou církví, ten poloostrov Athos, kde se učí ti lidé aktivizovat to centrum v břiše. To je starý trik těch pravoslavných lumpů, to už dělají několik set let a oni ví, že tím získávají dominantní společenské postavení a obrovské bohatství. Že tím získávají jako možnost vlastně ovládat jiné lidi, proto ta pravoslavná církev je taky tak bohatá stále a tak vlivná. Občas samozřejmě se tam moc oslabí někým jiným zase, kdo používá jiné magické techniky, účinnější, ale kdo se zase opře o jiné konkurenční skupiny těch temných sil, které spolupracují, ale ve skutečnosti navzájem, ale jsou taky diferencované do různých skupin. Takže třeba v Rusku, že jo, ta pravoslavná církev, ta měla strašlivé postavení. V podstatě zdržovala nástup demokracie v tom Rusku, tam nevolnictví bylo strašně dlouho, že jo, ještě vlastně na konci 19. století a furt tam bylo nevolnictví, strašné podmínky. A to bylo kvůli pravoslavné církvi, která prostě tu zemi ovládala. Pak teda nastoupili komunisti, kteří se opřeli o jiné negativní síly, používali zase jinou symboliku, třeba ten rudý pentagram, že? A jiné prostě symboly, rituály, takže načas jakoby převálcovali tu pravoslavnou církev, ale ta zase potom se dostala zase k moci a dneska už tam zase řádí a snaží se tu zemi ovládat a sešněrovat. Takže bohužel právě v té pravoslavné církvi je takové jakoby mystické nebo černomagické jádro,
které používá tyto techniky na tom Athosu, to je jedno z míst silových, které je zneužíváno. To je příklad zneužívání silového místa. To je pořád součástí této velké zóny. A tam se pracuje právě. Je to taková, ona zní ta technika hezky, jo? Říká se tomu zhření Boha v břiše. A zní to hezky, ale proč toho Boha nezří pro Boha v hrudi? Jo? Nebo v lepce? Proč ho musí zřít prostě v pupku? Prostě. Tak bohužel je to právě technika, která pak jako takto ty lidi dělá z nich jakoby takové nadlidi, ale jenom dočasně. Třeba Rasputin se naučil na Athosu právě tuhletu techniku a pak teda se stal de facto na nějakou dobu, že na pár let vládcem Ruska, se dá říct, skutečným vládcem Ruska, ovládl carskou rodinu. A pak samozřejmě špatně skončil, no, protože tyhle ty hry to nekončí nikdy dobře, ale když se to stále ta štafeta předává, tak svým způsobem můžete takto vytvořit organizaci nebo hnutí, které má velkou moc a může přetrvávat i desítky nebo stovky let. Takže ty silové zóny se dají bohužel i zneužít, ano. Některé rozhodně k rozvoji schopností, ale takovému tomu jednostrannému rozvoji schopností. Takže ten Athos takhle funguje a je to vlastně taky, je to obrovská vlastně taková homosexuální komunita, kde se to propojuje i s těmito, jak to říct, já nemám nic proti homosexualitě, jo, prostě, ale s nepřirozenými určitými rituály, to jsou určité rituály. Je to ritualizované chování u lidí, kteří by se takto neprojevovali homosexuálně, kteří jsou heterosexuální ve své podstatě. Ale jsou to určité rituály a ta homosexualita je prostě, samozřejmě, že to je porucha, jo? Že to je něco nevhodného. V dnešní době jsou snahy určitých skupin právě ovládajících lidstvo jakoby de facto heroizovat takřka tyto poruchy. Ale to neudělá z těch poruch něco normálního. Každopádně je to dáno tím, že ta duše, ta entita, která má za sebou řadu inkarnací, třeba ženských, tak pak se inkarnuje v mužském těle a není schopná se rychle přeorientovat. Tak to vzniká. A v této podobě je to naprosto akceptovatelná věc. Ale pokud se ritualizuje vlastně to nějakým způsobem, je to ritualizováno, tak vlastně dochází zase k napojování na určité vrstvy astrální, které jsou pro nás nepřátelské, jsou fakt nevhodné. A na tom Athosu to přesně takto funguje. Takže celkově prostě ta práce s tím středem břicha je tam jakoby zvrácená. Prostě z mého pohledu není dobrá a nijak se tam nepracuje se soucitem, se středem hrudi. A vždycky, když někdo rozvíjí pouze svoje schopnosti, aniž rozvíjí soucit, ale pokud se rozvíjí prostě ta vyšší centra, střední centra, to znamená centrum na úrovni hrudi a pak vyšší centra a rozvíjí se i ta spodní, že jo, tedy od pasu níž, tak je všechno v pořádku. Všechno je v pořádku. Ale pokud se rozvíjí jenom ta spodní centra, jenom břicho, pánev případně, jo, a pokud se rozvíjí jenom ta spodní centra, tak to v pořádku není. Pokud se rozvíjí jenom solar, jenom břicho, tak prostě ten člověk získává dočasně obrovskou moc společenskou a určité schopnosti takové jako hypnotické schopnosti ovládat prostě jiné lidi. Ale nic dobrého to nepřináší tomuto lidstvu. Spíše naopak, ten vývoj to spíše zastavuje. Takže jenom to vysvětluju, že teda ta zóna v tom Řecku je velká, jo? A že tam jsou takové 3 výběžky, takové 3 dlouhé poloostrovy. Tak to pořád je ta zóna. Samozřejmě Olymp patří do této zóny. Ano, Olymp.
velice silná zóna, kde taky zase se projevovala dříve celá řada mimozemských civilizací. Někdy se i zhmotňovali, nebo senzitivní lidé, dříve lidé byli senzitivnější, tak je viděli v nějakých těch poloprůhledných nebo zářících podobách, jako prostě zářící muže, ženy, no tak co si o tom mohli myslet, no tak vznikly pohádky o tom, že na Olympu žijí bohové, že tam prostě nějak někde žijou, že tam někde v lese prostě žijou, nebo se tam na těch skalách. Pouze je to zase jedno z ohnisek této velké zóny, nic jiného to není. A ta zóna pokračuje dál, je to obrovská prostě zóna a jsou to teda ty 3 poloostrovy řecké a je to Thasos, patří do té zóny a pokračuje dál do moře. Takže je to skutečně veliká zóna, takže tam budeme pokračovat na tom Thasosu, kde tedy budeme pracovat na takzvaném božském ostrůvku, byl tak nazván prostě Dionysios. Vedle byly vybudovány byla centra, kde dříve byli bogomilci. Bohužel dneska už to jsou teda pravoslavná centra. Je tam klášter Archangelos, kde je velice silná energie na té pláži, celá ta oblast je velice silná, bohužel teda není to už bogomilské centrum, ale pravoslavné, no. Protože jakoby místo, kde se nějakým způsobem objevují, materializují anděle, archanděle. Zase prostě bytosti z vyšších dimenzí, možná to byly ty bytosti Vamfim, že, nebo nějaké jim podobné, z nějaké podobné civilizace. Takže ten Archangelos, to bylo dříve místo jakoby komunikace, kde ti bogomilci komunikovali s těmito takzvanými anděli. Ale ti bogomilci, oni byli chytří, oni věděli, oč se jedná, oni měli přehled o těchto věcech. No, možná, že říkali těm bytostem anděle, ale oni věděli, oč se jedná velice dobře. Takže tam vlastně budeme pokračovat. Tady budeme pracovat 3 dny a pak vyrazíme dál do Řecka. Takže my vlastně tu zónu jako absolvujeme od severu směrem na jih. Takže teď jsme jakoby v druhém ohnisku, tady v Melniku. Jsou tu jinak také velice staré stromy, to jste si asi všimli, platany, odhadem opravdu tady ten jeden platan, který tady je, tak se odhaduje, že může mít až 1000 let, jo, prostě. A jsou tu další velice staré stromy, no nejméně nějakých 700 let staré platany, což jsou taky velice silné zářiče. Takže tady skutečně se pracuje skvěle, jo, pracuje se tu skvěle. Takže aspoň teď víte nějak přibližně, proč tady jste, kde jste, v jaké jste zóně, jací tady pracovali před vámi lidé, jakou to má historii, jaké jsou souvislosti.